Já mám jeden, jako objevil jsem Ameriku, jo, do party. Pokud vím, tak většina z nás, teda já jsem vyházel, co jsem mohl, ale hodně z nás je dost vytížených, zatížených, že jo. Já jsem si všiml jedný první poznámky, říkám, objevil jsem Ameriku, co nějaký jako nosič asi ne, ale nějaký poník, koník, oslík, něco takového, nebylo by třeba ve vesnici, jako na nějaký zásoby nebo tak. Já ne. Já docela ne. Ale... Hele, ale je to něco. Čuješ, že to je lacenější než batoh, tyjo? Jo, já se byl jsem měl úplně stříbený, že mám stojí. Takže když dáme jako každý jednu zlatku, tak budeme mít prvního koně, jo? Tak Trumpar nabízí zlatku. Ale jen otázka je, kolik ten kuň unese. Nebo jak levnější koupit druhýho zuka, který by jenom tahal věci jako prostě postel. Tak nějak je neutrální. No, já bych docela byl pro, protože minimálně nějakou část zásob tam přehodit, případně když no, někdo má bude jako může... bez nohy třeba žezuku. No, ale není to žádný nápad, já jsem taky pro. Jo, to si můžeme dovolit, no. I s těma bašnama rovnou. Hele, a kolik teda bude stát kompletně vybavený lepší koník s brašnama a se vším? 12. A musíme ale pro něj počítat taky dávku nějakého žrádla na den, ne? Jenom je ta jako otázka, jo. Když třeba vlezem do nějakého dalšího dolu, jo. Tak ten koník musí zůstat venku? No, že jo. Jo. Takže to je další věc. Mnoho nejhůř můžeme přežrat nejspíš, tak to bych řekl. Tak takhle můžou sežrat sedláka a ještě koně, že jo? Tak se víc nežerou. Přesně. Jirna Trank? Já to určitě věnu. Jo, tak asi jo. No tak to tam může každý koupit jeden vak, ne? Jo. No. Jo. Jo, brán. O tom nic neví.
Jak se bude jmenovat? Salám. Sváča. Jmenuje se Salám. Salám? Jo, Salám je pěkný jméno. O to mi nejde, ale jestli bude dobré... Jako... Salám a ten ne, jak se jmenuje, ten jeho poskok se bude jmenovat nějak, jak je to odpověď, Salám alejkum. Já spíš myslel něco jako večeře, dobře, ale tohle asi lepší. Tak Salám může být klidně k večeři. Pokud to nebude zub. A já musím říct pak, že jako odkládám si tam to a to, že jo, když nikam pak půjdem od toho koně pryč. A to pak jako já počítám, že nebudu mít, ale k tomu přístup. Jo. To je jasný. Jo, ty trofé. No, nebo vlastně ty krámy, co má v kapse a zatěžuje. No, Trumpar by si k němu dal asi nějaký věci taky, no. Nejsem, co tady mám těžkýho. No. No právě, no. Hele, tak já si k němu dám opál. Zatím sochu určitě. To se ještě bude hodit. Vím tu dvoumetrovou sochu, ty. Proč by to vůbec dělal? Přesně, proč by to dělal? No, v případě, že to Alton bude chtít ukrást, si koleduje o nějakou hezkou kledbičku dozad. Nevím, člověče. Mně se to nezdá, proč jako toho, jakoby, ale nepočítal jsem to, jako že bych si... A ještě jako bych mohl si na koně dát kuši, že jo? No jasně, no, protože... Stejně nevyužívá. Že kuše, no. Teď nás přepadnou harpy, že jo? To je jasný. No, tak... Ano. Víš co, nemám vůbec teď žádný jako ty spely na dálku, že jo? Pán jeskyně Grgur, co by se mohlo stát? To by se mohlo postrát, prosím tě. Jako. To by se mohlo podělat od globální pandemie k atomovým útokům. A to má hlavně důležitý věci, ten tam nedá nic. Ne, já už nemám co odložit. Co by mělo smysl. No, ty nejradši. No. Asi jo. Jo, to jsme řešili už minulé, že léčím. No, jo.
Tak když jsme ve vesnici, nemůžeme zajít za tu porodní babou, že něco pro... To taky, a já bych ještě určitě zašel za šerifem, než někam půjdem pryč. Já bych šel najednou a nejdřív bych zkusil tu porodní bábu. Já se určitě nedělím, já už jsem sám byl dlouho. Ne, já vám budu připomínat dlouho. Já taky neboj. Tak jenom půlku tý skleničky. Jo, to neřekla ta porodní bába, jo? Taky jsem chvíli myslel a do prdele, proč říká ta bába, ty. Mně totiž nefunguje na OBS, zjevně mikrák. Aha. Moment. To je trošku to problém, protože doteďka teda se asi nenahrávalo, co jsem říkal, nebo aspoň... Ne, chvíli, kousky se nahrávaly, proč to tak blbou, ty vole? Dobrý, už to běží. Už jsem to nastavil. Tak to bude zajímavý díl. Prostě 10 minut jenom tyhle do země, z mojí strany ticho. Tak to nevadí, to se asi s tím se dá žít. Tak, dobrý, už je to lepší. Jo, už to funguje. Krása, no tak každopádně se tak... Ano, prostě posadí se, dávám ten odvar a říká, do prdele. Ne, tak posadí se a říká, a takže jste konečně přišli. No, čekala jsem, jestli se objevíte. Dejte si, je to nejlepší, nejkvalitnější odbar ze zdejších bylinek. No tak si čuchne, co v tom je. No, pěkně to smrdí, takže to určitě bude zdravý. Ale pozná Alton, co v tom je, po zvůně, z pohledu a tak dále. Smrdí to fakt strašně, takže to musí být zdravý. Takže to jako přistíhá, že se napije, ale nebude to A můžu si hodit na přírodu, jestli zjistím, co v tom je, tak zdravě smrdí. Jako hoď si na co chceš. Wow. Něco jo, no. Vypadá to jako rostlinky, ale nejseš si jistý. Jak to zvuko vychutnalo? Hele, chutnalo to asi jako polívka od tvojí maminky. Takže dobrý, v pohodě. Trumper se decentně napije. Tak jako není to moc chutný, ale věří, že něco, co takhle smrdí, prostě musí být zdravý, protože proč by to jinak někdo vařil. Ale Alton předstírá, že se napije, ale nebude to pít do piapy. Jasně. No, babičku moc jako nepotěšilo vaše vlahé jako přijetí. Ať si Alton hodí na podvádění. No, to si hodí. No jo, tak babička aspoň takhle se usměje na Altona a říká, no tak aspoň někdo tady ocení trošku zdravého odvaru. A kývne a potlačuje zvěci. Laškovně se na něj usměje. No. Takže jste tedy přišli kvůli mojí nabídce, že? Ano. No. Říkala jsi, že máš něco na srdci, tak povídej. Ano, je to něco, co jsem nechtěla řešit úplně veřejně. Víte, já jsem tady ve vesnici vlastně teď v tuhle chvíli nejstarší. No a už jsem zažila pěkných pár
zvláštností ve vesnici za poslední desítky let. No a jedna z nich se stává docela pravidelně. Vím to už od své matky a babičky a prý i prababičky. No, jednou za pár let ve vesnici dojde k zajímavému případu šílenství. Jednou to skončilo vraždou, jednou to skončilo tím, že jedna žena skočila ze skály přímo dolů do řeky a zabila se. Jednou to skončilo tím, že dítě uteklo do divočiny a našlo ho tam v hrozném stavu, co si udělalo. No, už celá léta se snažím přijít na to, proč se to děje a proč tak pravidelně. Nechtěla jsem to nikomu říkat, protože mi přišlo, že bych jen šířila paniku, ještě k tomu bez důkazů. Ale myslím si, že jsem na něco přišla. Samozřejmě bych mohla požádat šerifa, aby věc vyřešil, ale víte, trošičku se obávám, že by mohl. No, dobře, budu k vám úplně upřímná, nevěřím tomu, že by věc vyřešil úspěšně. Je to sice dobrák, ale trošku pitomec. No a když jsem viděla vás a vaše úspěchy v posledních dnech, tak jsem si řekla, že byste možná mohli mít větší šanci na úspěch. Zkrátka a dobře. Sehnala jsem si asi tak před měsícem od projíždějícího obchodníka malý talisman, který by měl být schopný detekovat magii. A zjistila jsem, že něco se nachází přímo pod naším chrámem. Přímo ve skále pod naším chrámem. A také jsem zjistila, že tu existuje tajný vchod. Hledala jsem ho celý měsíc. Možná byste se tam mohli podívat někdy v noci. Nenápadně. Tajně. Co myslíte? To zní jako něco, čemu bychom se mohli pověnovat. Nebudu vám lhát, nemám tušení, co tam můžete najít. Třeba to vůbec nebude zdroj celé naší situace, ale... A ptala jste se kněze? Neptala. Je to cizinec, nežije tu tak dlouho. Jak vám říkám, nešla jsem s tím ani za šerifem, nechci tady šířit paniku, ale vy nejste místní. Mohli byste mít trošku větší pochopení. Tam půjde rád kamkoliv pod zem. To dává smysl. Kumpara to taky zajímá. Kutak jakože na ní kouká, jakože zase do podzemí. Tak jako tenhle pohled nepochopila, ale usměje se chápavě. A pak se otočí a říká, no mám tady spoustu ochranných amuletů, pokud mi pomůžete. A nevadí, jestli ta věc nebude souviset s touhle situací, tak samozřejmě se vám odměním stejně. Ale kdyby náhodou, budu tu pro vás mít pár ochranných talismanů. Dobrá. A určitě si nám řekla všechno, co víš. Tak ještě se chvíli zamyslí. No, možná se ptáte, proč si ty jednotlivé případy tak spojuji. No, víte, ono se to stane každých 10 let a vždycky je to touhle dobou. Mělo by to být zhruba za týden od teď. Většina lidí si toho nevšimne, nebo aspoň si ty věci nespojili. Ale, jak říkám, už jsem to slyšela od své matky i od svojí pramáti, všechny jsme tady dělali porodní báby. Je to, jako kdyby to vesnice prostě neřešila, ale něco se tu děje. Zkusíme zjistit, zda teda pod chrámem něco skutečně je a uvidíme, jestli je to zdroj problémů. Jestli vás mohu poprosit, vyražte tam skutečně hluboko v noci, aby vás pokud možno místní neviděli. Když mi řeknete, tak se s vámi sejdu před hostincem v dohodnutý čas a odvedu vás ke vchodu, co jsem našla. Dobrá, máme teď pár neodkladných záležitostí, ale myslím si, že velice brzy se k tomu dostaneme. Ale samozřejmě, chlapci, samozřejmě. Až budete připraveni, zastavte se za mnou a dohodneme se na všech detailech. Dobrá. Tak.
Tak pousměje se na vás a už vás pakuje ven. Nicméně, abyste teda neodešli samozřejmě s prázdnou, tak vám každému dá prostě takový takovou zavařovací sklenici a v ní je taková poměrně hutná polívka a jako všem vám dá takovou jednu sklenici. Polívka. Prostě polívka. No, každopádně vypadá celkem chutně a... Tak jestli je to, co jsme teď jedli. Ne, není, vypadá to jinak. Jenom teda si nejste jistý, co to může být. Rumparý zdvořile poděkuje. Tak, dobrá, máte ji zapsanou. No a... To je asi tak všechno, co vám bába v tuhle chvíli řekne. Okej. Okay. Tak. Kutach navrhuje jít za knězem se zeptat, jestli o něco o tom neví. No je to na vás. Trumpar navrhuje, aby jsme si to zatím nechali pro sebe. Určitě zatím, souhlasím. Je fakt, že za knězem můžete vždycky zajít potom, že jo? No, to je fakt. Ten jeden, dva poslední zbytí, to je pravda. Tak. Dobře, pak jste teda ještě chtěli jít za šerifem, že jo? Ano, Trumpar bych chtěl za šerifem. No dobře, tak jo. To máme pořád samozřejmě dopoledne, u babky jste byli tak sotva 20 minut. Za šerifem dorazíte rychle, sice v tuhle chvíli není nikde u zbrojnice, zrovna údajně procházel okolí vesnice, takže ho zastihnete o kus dál. A hned vás vítá, zdraví. A pánové, no, slyšel jsem, že jste zpátky ve vesnici, konec konců, když jsme se vlastně včera viděli, takže co to kecám. No, co potřebujete? Tak mu stručně popíšu tak jako v kostce příběh toho, co se dělo v dole, že jsme, proč jsme tam šli a že jsme v dole našli teda tvora, který má zájem o obchod a že původně jsem to chtěl řešit přímo s kovářem, ale pak jsem si říkal, že se tady jedná vlastně o záležitost víceméně zahraničního obchodu a že by bylo dobrý tuhle situaci projednat přímo hlavou vesnice. Podívá se na vás všechny a říká, no a přišla vám ta věc, kterou popisujete, důvěryhodná? Jako přišla. Pomohl nám vlastně... Zvláštní, ale přišla, ano. Jako pomohl nám v těžké chvíli, má sice takový své rázný způsoby, ale přijde mi jako důvěryhodnej. No tak, pokud to říkáte vy, tak samozřejmě vůči vám máme velkou důvěru. No dobře, tak můžeme samozřejmě něco zkusit vyjednat. Otázka zní, co bude mít na výběr, co nám může nabídnout. Ale dobře, pošlu směrem ke starému dolu pár lovců, aby se podívali, jestli skutečně je všechno bezpečné a případně bychom mohli začít. Dobře. No dobrá. Děkuju vám. Třeba to bude ještě užitečná věc. No, taky si myslím, protože biznis je dobrá věc. Kdo říká, že ne, tak kecá. Není kapitel. Tak jo. Dobře, v tom případě ještě tak jako párkrát kývne, ještě se tak zamyslí. No a co se týče gnolů, zjistili jste něco nového? To je teď. Co se týče gnolů, mu popíšu, že jsme teda promluvili s lovcem, který chtěl po nás, aby se obnovil obchod. Jasně. S tím kovářem, to, že jsme zařídili a že právě jsme na cestě pro informace lovci teda o tom, jak se vypořádat s gnoly definitivně. Výborně, to by bylo jedině dobře, protože asi rozumíte, že bychom neradi zažili další nájezd, i když jsem nařídil vybudovat aspoň malou palisádu okolo vesnice. No ale to nás nemusí zachránit. Dobře, tak jo, až budete vědět něco víc, zastavte se znovu. Potřesit rukou, pak kývne na ostatní a pokračuje dál hlídce. No tak jo. Dobrá. Tak fajn, takže co máte v plánu? Kam teda vyrazíme? Pořád je dopoledne, spousta času. No Trumpar navrhuje do Urakovy chaty. Je fakt, že to ještě nemáte pořešený. No.
nemáme do pořešení vlastně ještě skoro nic, mám pocit. No, to je fakt, no. Otázka jsem se teda teďka v tom případě priorita. Že bych se přiznal, co je v Urakový chatě, už si úplně nepamatuju teda. Já to ti klidně řeknu. Urak je ten poloskřet, co vám minule slíbil, že když dohodnete, že vesnice s ním bude znova obchodovat, respektive hlavně kovář, ano, Ježiště. Tak vám dá ty informace o gnulech. A je to Zuku, bratrnes. Ano. No, tak dojdem, jasně, ať fakt něco aspoň trošku pohnem. Mm-hmm. No, tak Alton souhlasí. Kolo máme hrozně moc. Jo, ten souhlasí. A Inko? Zuk, jo, Zuk souhlasí. Jo, no. Dobře, tak vyrážíte na cestu. Za Beltrancem vždycky. No, jasně. Hodina, 2 hodiny, 3 hodiny a zhruba tak 4-5 hodin okolo oběda vyrážíte k chatě. Vidíte Zukova bratrance Uraka, jak prostě sedí na té svojí verandě, má tam stoleček a žere tam takovej ohromnej, skoro syrovej kus masa. A už z dálky na vás mává s plnou pusou, volá nazdar Zoubku, doufám, že tady nesete dobrý zprávy, kluci. A jako ukazuje... Zuka se zastydí a ještě ta ruka ke všemu, ježiš. To vůbec nekomentuje, jako kdyby se toho vůbec nevšim. Každý toho, že nemáš ruku a máš tam prostě nabudlej štít, jenom prostě mává směrem k sobě, pojďte, pojďte. No a když se dostatečně přiblížíte, tak jenom jako rukou udělá to gesto zastavení, ale ne, že si dáte z mýho masa, vy parchanti, a přimouří oči. A velmi podezřívavě vás sleduje. Byla to ani nenapadne. Tak. Lumpar teda pozvedne ruku, pozdraví ho a velice zdvořile ho ujistí o tom, že rozhodně o jeho maso nikdo z nás nemá zájem. Ale elfe, jestli urážíš moje maso, tak si s tebou dneska povídat nebudu. A odplivne si. Ještě jednou? Jestli urážíš moje maso, elfe, tak si s tebou dneska povídat nebudu. Odplivne si a podívá se na Zuka. No, Zoubku, tak co mi nesete za novinky? Zuk jako na něj kašle a utrhne si kus. Jo, skřet prostě vstává a jde ti jednu vrazit. Vůbec jako na nic nečeká a v žádném případě ho nenapadne ani něco řešit. Jo, počítám, že asi zkusíš teďka štít, viď, protože by se trefil. No jasně, no. Tak jsem... To teď budu zkoušet automaticky, protože... Ano, nemusíš ho ani držet. 1-10 je, že štítem jsi to netrefil a zbytek je, že trefil. Trefil jsi to, prostě tak dal pěstí do toho štítu, že jo. Pak říká, au, do prdele. A druhou rukou tě zkusí majznout zásah. A teď už tě teda majzne do tlamy. A jako třetí akci ti zkusí vyrvat ten kus masa. Ale to se mu nepovede. Co ty na to? Zvuk pokračuje v žraní toho masa, co si utek. Dobře, zkouší ti maso znova sebrat, ale už máš nakousáno. Na první se to nepodaří, prostě se tam jako rojete o to maso. Jako druhou akci se mu to taky nepodaří. A jako třetí akci na to sere a jde prostě se taky zahryznout do toho masa a to se mu podaří. Takže jestli jste viděli Lady a Trumpa, jak se tam jako, je ta špageta, že jo? To je taková podobná situace, akorát, že tady to jsou prostě dva tlustý, smradlavý skřeti, co servou o kus syrovýho masa. Každopádně, takže je vlastně normální skřetí idylka. Vlastně ano, normální den ve skřetím táboře. Každopádně, když je po jídle, tak teda Urak si olízne jako masnou držku a říká, no tak jo, Zoubku, jak se vám dařilo ve vesnici? A vůbec neřeší, jakože prostě nemá tu ruku, neřeší, že mu teďka zkusil ukrást maso, normální den. No, tak jako je to taková běžná situace, takže jasně. Jako to, Zoubek je na to taky zvyklý, že jo, ale... No, tak jako bratanče, že jo, my ti vyřídili tady záležitost s tím debilem kovářem, že jo. No, bezvadný, takže mi bude zase prodávat věci. Nebudu si tady muset trapně vyrábět vlastní šipky. No přesně tak. No výborně. Opravdu. Já jsem věděl, že se na tebe můžu No dobře, nevěděl. Upřímně řešilo jsem čekal, když jsem to svěřil tobě, že se z té vesnice nevrátíte živý. Ale řekněme, že jsem příjemně překvapený. No slíbil jsem vám nějaký informace, že jo? No. Slíbil. No. Slíbil si nám informace o gnolech. Prostě minutu tak jako stojí, drbe se na bradě a
pak říká, ale tak jo, dobře. Sbírají armádu a chtějí naprosto zlikvidovat vesnici. No. To je vážná informace. Nějaký blížší, když se tak má stát. To mohl říct dřív, to je asi pravda, ale zase jsem si říkal, proč. No, nicméně, jestli chcete blížší informace, můžu vám říct, kde stojí ležení krále Mršin. A můžu vám taky říct, že to vojsko se tam šikovalo už dobře skoro 14 dní zpátky. Touhle dobou už budou možná skoro na cestě, kdo ví. Jestli si chcete najmout moje služby, tak tam můžu bleskově dorazit a dát vám zprávy během pár dní. A jsem levnej. Mrk, mrk. No to my víme, že jo, ale... No jestli jsi stejně levnej jako provoz Zuka. Tak Urak se zasměje a říká, ha, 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 no to ne, já jsem levnější. Trumpar si velice zhluboka oddychne. A pak povídá, no můžu vám říct tolik, že král Mršin má na své straně určitě celou rodinu ogrů. Viděl jsem v jejich táboře i obra. Kopcovýho, velkýho, masivního obra. Myslím si, že v jednu chvíli tam bylo i pár harpí. Nedovedu říct co dalšího, ale hnedka vám zakreslím všechno do mapy. Bere si vaši mapu a jde vám zakreslit jeho ležení. Je to na jihozápad od Kelmuru, tak. A je to hodně daleko. Uvidíte toho, co tam může být. Tak, a máte to tam. Je to teda poměrně daleko, no. Každopádně, Urak vám ještě řekne. No. To určitě. Je to asi tak 5 dní cesty. Vaší, jo. Pro tu armádu, konstatuje Urak, no asi myslím, že by tam mohli, když budou rychle, že by mohli být v Kelmuru třeba za 10 dní od chvíle, kdy vyrazej. Zase jdou celkem na lehko. Nevěděl jsem, že by sebou tahli celý vozy zásob, asi počítaj, že budou chvíli žít ze země, těžko říct. Každopádně, já, heleďte, já tady terén znám velmi dobře a jsem mistr přesudu. Já tam můžu být dobře za 2 dny. A za 2 dny můžu být zpátky, jestli chcete informace. No a co by nás to stálo? 5 zlatých na den. Dobře, 20, zoká. Zuku za toho chce rozbít hubu, jako, protože to je drahý a je to jako rodina skoro. Skoro. Dobře, tak sleduje tak jako Zuka a pak jenom vycení ty svoje 2 tesáky, poplácá Zuka prostě po rameni a říká Zuku, a ty bys to udělal jinak. No ne, ale... Zuku, ty jsi jenom nasranej, že tebe by nenapadlo říct si o zlatý. Ty bys si řekl o měďáky nebo o salám, viď? Skočí hlavu. To je dobrý, Zuku, to je dobrý. Že to seš ty a že jsme teda jedna rodina, tak 19 zlatých. Jdeme, Zuku, zaplať to. Ale je to jenom hlavitka. Samozřejmě ji nemůžete využít, můžete se tam vypravit sami. Chvilku počkej, poradíme se spolu a tak Urak se domluvíme, jo? Zamává vám, když poodejdete. A vytáhne z kapsy prostě ten krocení, tu krocení paličku a dá se do jídla. Jej. Tak Trumpar navrhuje, že informace by se nám hodily. Ale to nezajímá, kdo zaplatí. No, Trumpar se takhle jako ze své výšky dívá přímo na Altona. Odpověď na tuto otázku. A ten mu ten pohled klidně opácí. To jo, ale Alton se musí dívat nahoru. A to je u každého, takže mu to je. To je pravda, Alton je zvyklý. Já bych jako
zkusil se pak optat ve vesnici, protože určitě jí musíme varovat, že jo? To je jako jasný. Že by vám na to třeba přispěli. A to si myslím, že varovat vesnici, že se na něj řítí velká armáda, není možná nejmoudřejší nápad. Je to na vás. Tak ještě je otázka, co budeme dělat, jako až zjistíme, že ta armáda už je na pochodu, jo? No utečeme, to je logický. Já jako nesouhlasím s nápadem, že nevarovat vesnici je dobrý nápad. S tím úplně nesouhlasím. Takže půjdeme tam a blíží se na vás velká armáda. No to bych neříkal, já bych řekl, že Trumpar navrhuje, aby jsme si o tom šli popovídat s panem čarodějem. A to je špatný nápad. Asi myslí toho z Alkentaru, že jo? Jo. A pamatuji si, že jeho odpověď na to, když jsem se ptal, kdyby jsem přišel armáda, tak jeho odpověď byla, mám svítek teleportace. No to jo, ale... Věděl, co dělá. Na druhou stranu, Elmur žádnou armádu nemá. Kdo má armádu je Alkentar. Jediný, kdo může poslat rychlou zprávu do Alkentaru, je pan čarodě. To je, to určitě. Ale my máme vidět... Ale pan čarodě to neudělá, když neuděláme tu mohylu, jo? Na druhou stranu pan čaroděj byl mnohem svolnější, když jste řekli, že mohylu máte. Ano. Takže když ji skutečně uděláme, tak třeba zasáhne. Obecně bych jako byl pro vesnici nějak varovat, aspoň ne třeba přímo, ale že jo, tady když vymlátějí vesnici, my jsme v pytli, jo, tady nic jako... No tak všichni jsou v pytli. To je fakt, no. Že pak vaše výprava víceméně končí, že jo, protože... No. Tady nás jako Zupův bratranec neuživí, ani nebo jsme teď viděli. No tak jako víš co, kromě jako Kutaka jsme v pohodě, my můžeme bydlet u koboldů, ale... Přesně. Kutak taky. Na tak dvě hodiny. Ale já si myslím, že takovýhle velký kusy masa musíš dělat třeba půl dne. Navíc, když jim Kutaka vlastně dáme jako takový jako projev dobrý vůle, takže vlastně se nic neděje, rozumím. A já technicky jako jediný dokážu přežít bez vás. No, ale Alton taky. A tak taky bych se asi úplně neto, ale jako výprava, jako tak potřebujeme základnu, že jo, potřebujeme zásoby, potřebujeme jako víc věcí. Jako morální. Takhle prostě nemůžou, Kelmur nám nemůžou sejmout. Takhle, když se nad tím jako zamyslíte, čistě teoreticky, on jako Kelmur zase má svoji domobranu, má, je to pořád vesnice celkem jako v divočině, takže tam najdete pár lidí, co trošku bojovat umějí. Takže to není jako úplně asi bez úplně bezbraný, že jo. Ten první třeba stihnou i to opevněníčko nějaký. Jasně, no, navíc nezapomněte na to, že když jim to řekneme rovnou, stihnou udělat víc příprav, že jo. No. Jako jasně. A právě bych jako, já bych ho poslal, zaplatil, a do vesnice bych to jako, jak říkám, ne třeba úplně jako, že tyhle bacha, blíží se obrovská armáda, ale že jsme vyslali zvěda, který po nás prostě chtěl tohle, jestli nám na něj přispějou, aby nám ty informace prostě přinesl nejrychleji. Jasně. Trumpar souhlasí. A to navrhuje, zvážil někdo, že bychom se třeba jako přidali k těm gnolům? Jako nás ten vítězím a tak dále, známe to. Ital. Tak to nepřichází v úvahu, bratranče. Ty jsi Ital, co? Spíš Francouz. No, podle toho jména spíš Francouz. No, podle těch bílej vlajek, co mu vlajou evidentně zkuší. Štětina těch. Ale jenom to prostě zvážit, jo? Prostě mají velkou armádu, mají tady všechno pod kontrolou. To je pravda, na druhou stranu jste taky viděli, jak jednají s lidma, fučíkama a podobně. A úplně přátelský to nebylo. A lidi nejsou v naší partě, půlčíci nám jsou jedno. Ale není to nic, co by nevyřešil šikovnej kostým, jo? Jo. Řekl Alton. Ano, řekl Alton. Se svými 130 cm. My jsme mu správně uřízli
uši, potom bychom ho přežili, aby byl jako trpaslík. Já to bych asi nějaký vypáš, chudy, vyválet se v zukově zbytník a smrděl by úplně jako gnolové. To je asi pravda. Asi jo, no. Nic, hele, pojďme ho vyslat, ať to nějak rozřízneme. Jasně, někdo teda zaplatí a... Kdo teda zaplatí? Jako buďme fér, asi ve vesnici ty peníze dostanete, o to si myslím, že... Prostě kolik chce 19. Hmm. No tak jako... Se na to nějak složíme, ne? Já můžu dát 5, já dávám 5 zlatých, jako. Dobře, tak to je fér. Do banku. Kutak dává 5 do banku. Alton nedá taky. Alton nedá taky, protože Alton přeci jenom sice by mohl smrdět jako gnol, ale pak se hůř vaří. Já určitě taky. Tak jo, Paton taky dává. Větší čas má myšlenka. A ještě zbývají 4. Na Trumpar doplatí. Tak jo, Azuk jenom nenápadně tam kouká prostě ze strany na stranu. Azuk je rád, že nemusí bratrancovi platit. Dobře, Skřet prostě od vás veme peníze, pak tak jako vycení ty zuby a říká, no tak jo, kluci, za 4 dny se sejdeme v Kelmuru a budu pro vás mít všechny potřebné informace. Počkej, okay. Možná, když tam nebudeme, tak by je měl aspoň dát šerifovi, kdyby nám... Nebo kovářovi. Šerifovi. Já to klidně řeknu, komu chcete, klidně to vyřvu na náměstí. Ne, žádný. Kdyby jsme náhodou nebyli k zastížení, tak to řekni šerifovi, ale někdy jako zbraní. Jasně, kluci, já vám rozumím, nechcete tam vyvolat hned paniku. To stačí potom, to je pravda. A dobře, tak jo. Tak vyrazí do chaty, za chvíličku vyjde ven s velkým báglem a velice rychle vyráží směrem na jih. No, jestli nekecá, tak to bude určitě cenná informace. A vy jste teď o pár zlatek samozřejmě lehčí. To netáhneme tolik. To je fakt, aspoň máte méně věcí na tahání. Dobře, každopádně jste na chatě. Tady u Uraka je předpolednem, co máte v plánu dál? No. Co se může podělat? Od šípu v hlavě po vypálení vesnice. A to by si netrouf. Aspoň ne tak viditelně. Je to na vás. Trumpar navrhuje, že buď teda můžeme se vrátit do Kelmuru a pak se vydat k jeskyni. Nebo teda k jeskyni. K tý. Mohyle. A nebo můžeme nejdřív dojít vyřešit harpie a přes vesničku gnolů to vzít zpátky do Kelmuru. Což by Trumpar viděl jako lepší variantu. Že to by tak mohlo akorát víc, že bychom se tam mohli potkat. Takže chcete zkusit harpie, jo? Rozhodně, no. A cestou by jsme mohli navštívit tu houbičkou jeskyni konečně. No, to určitě. No tak jako pokud s tím všichni souhlasí, tak já proti tomu samozřejmě nic nemám. Ale ten má ještě ten dotaz, kdo tu co ví o harpích? Uh-huh, to je dobrá otázka. Já se můžu hodit na přírodu? No, myslím si, že harpy asi budou spíš na společnost, ale nechci kecat, hned ti to řeknu přesně. Na přírodu jsou spíš jakože klasický zvířata, ale nevím, jak říkám, nechci kecat, jo? Už mi to tady nabíhá, jsou na společnost, no. Tak. Ale co dělá společnost? Potom, tak pojď. Potom já nevím vesnic. Hele, dobrý, to docela stačí. No tak jo, takže chceš to úplně nahlas říct, nebo jak? Nebo ti to mám napsat? Ano. Napíšu ti to, dobře, by si mohl vybrat, co řekneš, je mi to jasný. Důležitý je, že nejsi zlý. Tak. Jako Zukově je jasný, že harpy je s tou citový naklad, jo? Děkujeme, tohle je strategické informace, jsou jako vždycky velice důležité. Tak, úplně miluji, když takhle drtím tu klávesnici. A vy to musíte poslouchat, to mám prostě nejradši. Ale kdyby auto nebyl zlej, tak to řekneš rovnou. Kdyby auto nebyl zlej, já jsem to viděl. Tak jo, máš to tam? Harpíky jsou vždycky dobrá sranda, samozřejmě.
Aha, takže Atom se jako hluboce zamyslí, pak si zamyslí ještě hlouběji, a pak bude, že vlastně skoro nic neví, do prdele. Ale podělí se o to málo, co ví. Takže, samozřejmě hypy lítají, to je jasný každému, kromě zvuku možná. To bylo pošklivý, ale pravdivý. Na druhé, že umí svým zpěvem omámit cíl, což je docela zvláštní. Myslel si, že to dělají spíš sirény, ale budiš. Harpy taky. No, to je právě ta potíž. A ještě rádi útočí z dálky. No, to by ho zajímalo jak teda, možná střílí z luku. Nebo třeba s lukem, nebo prakem, oni mají ruce. My máme luky. Já mám luk. Trumpar by se zeptal Altona, jestli náhodou takhle si neumí i vzpomenout třeba na to, jestli uctívají nějakého démona, nebo jak to mají v těchto věcech. Boha, nebo co to? Uctívají... co to je? To je jméno. No, doesn't look like dobře, takže a to se zpomíná na jméno Pazuzu, které vůbec nic neříká, ale určitě je spojené s Harpy. Démon. Ptal se na démona, tak jsem odpověděl, že je to démon, kterého Harpy velice rády a často uctívají. No a o tom už Gno nebo Koboldi mluvili, ne? Že to je ten démon z větru nebo co? Něco takového. No říkám, hlavně Trumpar má na koni jeho sošku a má dva svitky, který, nebo tři, který umí udělat to, že ta soška bude mluvit. To je druhá věc. A třetí věc je, že Trumpar bude umět minutu lítat. To se může Trumpar, hodit. Trumpar navrhuje sít Harpie normálně ukecat, aby letěli někam jinam. A otázka je, jako řeči mluví Harpie, že jo? To je to, no. To teď jsem to chtěl říct. Ne, ono nejde ani tak o, no. O to, že Harpie asi nebudou tak hloupí jako gnolové. Takže si nejsem jistý, jestli skočí na to, že se ještě dávat za poslej, kde je mladý bojící. Jako není to úplně nemožný, ale počítaj asi s tím, že jo, podle toho, co Alton ví, že jako nejsou holky hloupí. A zase, když tam přiletí s tou sochou, já... ze vzduchu. Jak říkám, by reagovali? Jak by reagovali lidi, kdyby jim do Kelmu přiletěl nějaký démon se školou lidský obhova a řekl, já jsem jeho posel a všichni se o to musíte pakovat. To je asi dobrá, to je dobrý příklad. Tak jako já úplně nepočítám, že by to vyšlo, že jo? Jasně, tak konec konců v té tvrdě. Kvůli tomu máme ty luky. Kvůli tomu máte luky, no respektive buďme fér, jo. Kvůli tomu má Alton prak, kutak luk, Inko má stále kladiva, Patun může házet svoji sekeru, ale jenom na 30 stop a Trump má kopí. No a Trumpar dosáhne daleko tím, až najde, se to jmenuje, Sudden Blightem dosáhne daleko. To jo, ale Sudden Blight potřebuje, aby ze země vyrostly nějaký rostliny, ne? Nebo ne? Jak to tam je? Ne, to ne, dává... Máš pravdu. To je prostě koule negativního damage. Už to vidím. No? Nicméně to navrhuje, že bychom mohli a mohli bychom se aspoň podívat, co na nás čeká. Nějaký výzvědy základní. Jo, no takhle stejně tam budete aspoň minimálně dva dny. A ještě je možnost si u koboldu třeba zkusit, jestli nemají náhodou nějaký velký sítě, jako někde. Sítě, no. Sítě po hypí. No, kdyby se vám je podařilo třeba přepadnout, že jo? Někde zblízka, no. Zatímco jsou ještě na zemi, tak to není hloupý nápad. Je to samozřejmě zase risk, že jo? Museli byste prostě tam nějak připlížit všichni, což asi nevíde, ale jako... Na Zuka tohle není vůbec hloupý nápad. Minule, když jsme se se Zukem plížili, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dobře, ale chceš tak... říct. No dobře, ale... přežili jsme. Jo, tak tam tak. No. Nemůžu si dokonce i Trumpar přežil. Což je šokující. A to je co říct. A teď budeme mít pomínka, teda koně, co to je. Večeři. Salám. To je pravda, až bude nejhůř, tak jo. No, ještě jako je varianta, že jo, dojít zpátky do Kelmuru a tam si ty sítě normálně jako obstarat. Ono si jako seženem, ne? To asi určitě. Jako takhle, do Kelmuru i do vesnice dojdete dneska. Ještě.
třeba bychom mohli i zkusit přemluvit, jestli by nám nepomohli, že občas nebyli s ním moc dobře. No to ne, že jo, tak oni po vás chtěli, aby se jich zbavila, ale tak vypadalo, že jsou z nich dost poprděný. No, ale tak třeba jako nějaké to noční plížení, něco, že bychom mohli zkusit. Je fakt, že máte ještě další informace, no je to na vás. Minimálně budou vidět k ním lepší cestičky nějaký. No to by mohlo. Ale já bych vůbec se toho nebál a navštívil koboldí vesnice. No dobře. Tak snad mají. S tím všichni souhlasí, tak je to možný. Tak upozorňuje, že do vesnice nejde. Může počkat před ní. Byť jo. Tak jo, takže vyrážíte. Pochopil jsem to. No jo. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Tady si, já si tady dám značku, tak. Dobře. 6, 7, 8. Tak, jo, já tomu rozumím, že tam seš, tak. Dobrý to je. Tak, krása. Dorazíte zpátky do skalní jeskyně koboldů, vesnice. Vidíte, že tam je poměrně živo, koboldi zrovna co si slaví, všichni jsou popatlaní krví, něco zpívají, ale když vás vidí, tak samozřejmě už jste jejich známí, slíbili jste jim pomoc proti harpii, tak brzy k vám dorazí náčelník, to je ten mladší z těch významných koboldů ve vesnici. A už se nadá, už se dálky směje. A tak dlouháni, vy už zabít harpě? Tak Trumpar mu vysvětlí, že právě na něj jdeme. Takže vy nezabít harpě. Přivře Trumpar... oči. No jasně, Trumpar mu teda jako řekne, co všechno nás postihlo za poslední dobu. No. Vysvětlí mu i, jaká je teda situace s gnolama a že pravděpodobně po Kelmuru budou další na řadě. No, koboldi se vzdát. Uf, tak nějak Trumpar předpokládal. A vysvětlí mu teda, že máme jako plán, jak na ně jít, ale že bychom potřebovali sítě a jestli nějaký tady nemají. Tak chvíli na vás kouká a pak říká sítě. No, sítě mít, ale potřebovat, ne zdarma. Tak, jaká je cena? Tak se vám přimouří ty oči a teďka prostě v tom těžkým vyjednávacím módu říká 100. Čeho? Čeho? Teď prostě chvíli tak jako kouká zmateně, že jo, oči ze strany na stranu, jak těžce přemýšlí a pak říká pak zvedne ruku. Ruku mu dá jeden měďák, to je stovka. Kobold se na to podívá a říká, to není stovka, to je jedna. No. Tam musíte mě. Máš jich ještě 9. No jo, takhle, já nemám totiž 4, že jo, to jako nejde směnit. No s ním to asi směnit nepůjde. No. Čím mám dost. Kolik pak já mám měďáků? 20 měďáků klidně dám, je mi to jedno. A Tom dal 20 měďáků, takže jsme na 21. Ale Trumpar jich má 62, tak jako přispěje. Ježiš, to je krásný, jste na 83. A výborně, takže kde to má? Počkej, to ale nestačí, máš jenom 20. 82? Ne, měďáků máš 20. Takže jich je kolik? No, teďka jich je 63. 20. Takže teďka jsme na 83. A ta svině kobold to počítá. Já mám 20, ale já tam nejsem. To nejseš, no Inko má ještě těch 9. No a to fakt nestačí, že jo? No dobře, ale když mu je tam ještě nasypeš teda, tak na vás ta chvíli kouká a říká, dobře. A pak teda za chviličku se vrací několik koboldů a podávají síť komu? No Zukovi, ne? Zukovi, dobře. Je to taková ta těžká síť se závažím, takže rozhodně by to mělo pomoci, teda poměrně těžká, že jo? Tak.
Počítám, že bude asi vědět, jak se s ní hází, nebo si to může no, zkusit. Jasně, to víš, že jo, si to tam zkusíš. A není to vůbec problém, síť vám daj, kobold pak prostě přepočítá ty měďáky, uteče do vesnice náčelník a co si řve v jejich řeči a všichni se začínají radovat, prostě skákat, výskat a asi mají pocit, že jsou bohatý. Byl jejich největší kšeft jako za celou existenci. No to asi jo, no. Vypadá to, že co se týče měny, tak jako asi ještě mají co dohánět vědomostně. No, ale oni se snaží, oni se snaží. Tak, každopádně už je večer, začíná se stmívat rychle. No tak, Trumpar navrhuje si odpočinout. No, já bych se ještě náčelníka jako zeptal, třeba na ty harpie, jestli jako kdy jsou nejaktivnější, jestli v noci spějí, nespějí, jestli prostě... Jasně, náčelník odpoví. No, harpie, bydlet ve věž, velká věž. No věž, ona to spíš skála. Oni tam mají hlídky, oni hodně opatrné, oni krást v okolí, mají tam hodně pokladů a nedají jen tak. Ale, zvedne ruku, když vy hodně brečet, tak vás nechají. Hodně brečet? Mhm. Znamená brečet, brečet v jejich jazyce. Aspoň tak my tady přežívat. Oni přiletět, my jim dáme jídlo, pak řveme a oni radši odletí. Řveme. Takže nemají rádi hluk. Nebo zbabělky. Možná. Ale my ne zbabělí, my odvážný, jenom ne když harpě. To je jasný, to chápu. A pavouci. Jakou řečí s nima hovoříš? Já nenávidím pavouky. Oni rozumět obecná řeč. Dokonce dobře. No. Usměje se vycení zuby. No tak jo. Potřebujeme ještě něco vědět. Nic se napadá. Jenom pozor, on je lítat, jo, takže... Ne vůbec. To je dobrá rada. Pak jenom co si pískne na svoje posluhy a abyste teda neřekli, tak prostě vám přinášejí 3 krátký luky. Není to žádná velká kvalita, ale kdo si je vezme? Trumpár to s lukem neumí. Jo, luky. Jo. A ty máš tak Trumpár si luk neveme. Ani jeden. Takhle, nabízí se teoreticky patul, jestli chce. Jo, asi jo. Prostě jako luk zdarma. Ale nemáme tam na tom odklikovi tu kuši nějakou. Tu má Trumpár. Takže tu bych asi jako klidně nechal Trumparovi, protože přece jenom on je takový šikulka. Takže útok 6. Je hrozně vtipný, že Trumpar umí s kuší a neumí s luchem. Tak on kuše je mnohem jednodušší jako na ovládání, upřímně bych řekl. Tak. Jo, kuše je mnohem jednodušší. Ale to nechce luk? On možná stačí prák, viď? To už máš skoro jedno. Tak, tak má co Inko? Jako 3 kladiva se dají hodit, ale to je málo, že jo? Já, není to moc, no. Tak si ho veme, jako jestli tam jsou nějaký šípy u toho. Jasně, to vám dá 20 šípů, neboj, takže... asi místo obřího kladiva, protože ty teďka stejně neuneseš, to ti dávám do inventáře. No, vlastně ne, já ho dám na koně, že jo? Co budeme no, na koně. Určitě mu harpie nic neudělají, ani ho nesplašej, takže je to dobrý. Nebo se ho můžu nechat prostě jen tady u toho náčelníka odložený, co by se udělal špatnýho. Hele, tak mě napadá Zuku. Teď jsem se tak jako jenom zamyslel. Hele, jak z toho luku budeš střílet? Já jsem doufal, že si toho nikdo nevšimne. To je zajímavá. Ale jako... Ne, když se on by se mohl jít do zvuku, ne? Jako tu těchivu.
Když bych to chtěl vysmouvat s nějakým postihem. Ale jako takhle, napsal jsem ti ten luk, jo, abys neřekl, že jsem svině. Ale jako klidně tam jako postih nějaký dej, jo, jako když... Jakože, počkej, jednou rukou držíš ten... Jedný ruce drží dřevěnou část, jo. No. A v hubě má ten šíp a natahuje, že jo. Jo, jakože prostě hryzneš do toho šíp, ne, musíš, počkej, ten šíp musíš pusou prostě nasadit na tu tětivu. Pak ho musíš rychle pustit a rychle znova zahryznout ještě skrz tu tětivu. A pak jako hubou natahnout. Takže já viděl video, jak já viděl z nějaký paralympiádi, jak týpek střílel s jednou rukou, ale to máš pravdu, jako... ale to máš pravdu, počkej, já si budu se na to podívat. Nebo nohou, že jo, to může ještě přidržovat. Jo. Ne, tak jemu stačí, že jo, když je, tam má ten štít a pahejl, tak mezi pahejl a štít, když dá ten luk a druhou ruku může natahovat. A já už se na to dívám, už jsem na té paralympiádě s těma lukama, počkej. Hele, ale tam většinou sedí na vozík. Jako takhle. Nebyl bych proti, ale už vidím, jak to dělají a myslím, že bys potřeboval kováře, aby ti vyrobil poměrně specifickou pomůcku. Jako nějaký nástroj na zbraně. Tak. Já vám to pošlu. Já jo, teď na to koukám taky. Dobře, tak jo, ale jako ale máš ten luk, dali ti ho. Dobře, a do rána teda se chcete v klidu odpočinout? Ale takhle jo, teď mě napadlo, nemůžu si teď prostě spíš nazbírat pytel šutru, jako... No šutry můžeš sbírat i nahoře, hele, to je v pohodě. No, abych je měl připravený místo toho luku, ne? Počkej, teď ty vlastně prostě můžeš mít prák, že jo? Tak ti dám prák, to máš je. To je dobrý. Prák taky, jako není to tělo. A přímě řešeno s tvojí silou. Ten prak bude vlastně ještě lepší. Je to tam tak, jak ho roztočíš a mrknou. Já jsem taky viděl ten ze dřeva, co jsem měl jako malej. Tak jo? Já ho mám doma. Máš prak? Mám... Super, to je dobrý. Doma. A ještě mám vedle sebe luk. No, tak dobrý, takže jsme vybaveni, chcete se odpočinout a zítra vyrážíte. A Trumpar si teda rovnou bere kuši z koně k sobě. To je asi Ještě blbá otázka, my budeme odpočívat, my pan vedne na ně. No, ono takhle, tam to je ještě třeba 9 hodin cesty. Jo, myslím. No, než tam dojde. No, ne, ale jo, je to není na 200, ale jo. No. Ty hory tam to jsou prostě třeba 3 hodiny na políčko, než překonáte. Hmm. Takže to máte 3, 6, 9 až 12 hodin cestu teďka. A když se ještě, když to jdeme přes houbičkovou jeskyni? No, 3, 6, 9, 12, 15, to už máte skoro 2 dny cesty. No, v houbičkové jeskyni jsme mohli nocovat teoreticky. By to bylo zajímavé. Dobře, takže odpočinek a ráno vyrazíte. Dobrá, odpočinek je naprosto klidnej. Vlastně se vůbec nic neděje. Fejfar teda radši spí někde před vesnicí z nějakého důvodu, jako kdyby těm koboldům nevěřil. Což je teda strašný rasismus. A ráno se spokojeně budíte, všechno je v pořádku, nikdo vás v noci nesnět a nenapadl. Lidi, co tvrdí, že koboldi nejsou civilizovaní, tak samozřejmě kecají. No a můžete teoreticky vyrazit. Dokonce vás koboldi nakrmili, ani jste nemuseli jíst vlastní zásoby. To jsme jedli jenom, prosím tě. Tak. Já to nechci vědět. Ale bylo to chutný. No, to v pohodě. Ale jestli v tom bylo trochu ještěřího, tak je s tím Trumpar v pohodě. Tak to je to dobrý, tak v tom případě není vůbec co řešit. Tak jo, tak fajn, dobrá. Tak já bych dal pauzu 5 minut a pak vyrazíme do hor. Jo, souhlas. Tak jo.